Alespoň máme dneska nádherný den. Jak výjimečné jméno. Protože ses narodila ve středu? Omyl, v pátek 13. Její jméno pochází z jedné mé oblíbené říkanky. Dítě středy plné bědy. Ty jsi měla mimořádný pohled na svět, Mortyšo. Řekla ti matka, že jsme byli spolubydlící? A odmaturovala jste příčetná? Ohromný. Máš velmi zajímavou vzdělávací trajektorii. 8 škol za 5 let. Ještě žádná mě nedokázala zadržet. Tady to stopro nebude jiný. Naše dcera